keď príde na mňa splín, tak buď si poplačem, alebo si pozriem nejaký dobrý film, ktorý ma rozveselí, alebo pri tom najhoršom asi nakupujem a to najviac potom plačeme o peňaženka a ja potom tiež. Jdu běhat. Vyběhnu si na svoje nejoblíbenější místo a koukám tam nahoře, na hory, na Orlický hory a je to krásné. A splín je fuč. Kolik běháte a co přitom teda, jak ty endorfíny fungují úplně přesně? Běhám tak většinou tak 10-12 kilometrů, tak třikrát týdně, když to stihnu a je to úplně skvělý, protože pak se vrátím i smátý. Pomáhá výlet do přírody, takže rád nasadím sluchátka a vyrazím někam ven. A jak to pak funguje, co ty endorfíny, jak se vyplavujou? Kdy zmizí špatná nálada? Tak zabere to tak 10-15 minut, tak procházka, hudba, hezký panoramata, takže to mám rád, to pomáhá vždycky. Většinou športujem, kreslím alebo trávím čas s rodinou. Kreslení, to mě hodně zajímá, tak jak to a kdy zafunguje, co kreslíte? Většinou kreslím na iPadě, alebo klasicky na plátno. A kreslím většinou podle pocitu teda, co mě napadne. A kdy to zafunguje, kdy to odezní, ta špatná nálada? Keď tam asi dám za seba to, co má ťaží, tak keď to je už na tom plátně, tak mám pocit, že je to mimo mě, tak asi vtedy to zafunguje. Tak já, jakož jsem sportovec, tak to zaháním jakýmakoliv možnýma aktivitama, jízdou na kole nebo nějakým kolektivním sportem a podobně. A kdy to přijde, ty endorfíny, že to zafunguje a špatná nálada odezní? Hned jak to začne. Takže jakmile začnu sportovat, tak špatná nálada je pryč.